Krásný sobotní večer ze Sportcentra Sluneta v novém roce 2021, snad jsem to řekl správně. Před námi je další kolo Kooperativa Národní basketbalové ligy, domácí Sluneta Ústí nad Labem hostí BKG Hosan Kolín. Jedná se o velmi těžkého soupeře a zároveň velmi překvapivého soupeře, protože kolínští v tuto chvíli opanují čtvrté místo tabulky s bilancí 8-7, domácí Sluneta je na šestém místě s bilancí 7 vítězství a 9 porážek. Nebudu dnes komentovat sám, jsem tomu rád, že opět přijal ke komentátorskému stolku pozvání Ruda Výborný. Ahoj, Rudo. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer zároveň všem sportovním divákům a těším se, že dneska uvidíme asi těžké, ale zábavné utkání. Co vidíš jako klíč k vítězství domácích? No, pokud bych se měl vrátit k těm zápasům, který se udály na konci loňského roku, tak Ústeckou Slunetu to úplně jako nepostihlo v dobrém rozpoložení. Já pevně věřím, že ten nový rok bude znamenat zase něco nového, že se asi nakopneme na řekněme sérii dobrých výsledků. Tohle to je vlastně de facto soupeř, který je vedle nás v tabulce. Pokud chceme pomýšlet na to, aby jsme se dostali do té horní poloviny, je potřeba dneska vyhrát. A co by mělo být klíčem? Já si myslím, že bychom měli pokračovat aspoň na stolovém trendu agresivnější obrany, kterou jsme se snažili praktikovat v posledních zápasech. Neříkám, že byla vždy úplně úspěšná, ale tohle by měl být klíč, měl by se začít z obrany a v útoku. Líbil se mi v posledních dvou zápasech Lamp Autry, který si asi konečně uvědomil, že je tady od toho, aby dával koše. To znamená, měli bychom být víc odvážní a tlačit se co nejvíc do koše zkrátka. Já jenom doplním tvoje slova, že v podstatě Ústecká Sluneta za sebou táhne sérii 3 proher v řadě. Nejdřív velmi, myslím si, v zápase, který měla vyhrát v posledním zápase domácím roku 2020, prohrála doma s USK Praha. USK Praha bylo bez 3 hráčů základní rotace, myslím si, že to mělo být vítězství. Ten výkon byl velmi špatný, obzvláště v druhém poločase, kdy domácí šli až do 12-bodového trháku, ale nedokázali to využít a v závěru prohráli nakonec o 2 body. Potom prohra v Hradci Králové, která byla myslím si, že k tomu výkonu ani nemá co říct. V jednu chvíli to bylo až o 31 bodů, což si myslím, že to složení těch obou dvou kádrů by nemělo napovídat tomu, aby jsme prohrávali o 30 bodů v Hradci Králové. No a nakonec poslední zápas ve Svitavách, ale je třeba říct, že tam hrálo zase ústecké družstvo bez 3 hráčů základní sestavy, hlavně bez svého lídra Spencera Svejcera, který myslím si je velmi klíčovou osobností toho našeho ústeckého celku. Já souhlasím s tím, co ty říkáš. Dneska rozhodne agresivní obrana, protože kolínští jsou velmi útočný tým, mají tam velmi dobře útočně disponované hráče. Velmi dobře hraje Adam Číš poslední zápasy z pozice číslo 1. Na křídle nám velmi dobře známý Devonty Wallace, to byl velmi dobrý hráč, který je velmi dobře individuálně vybavený. Umí střílet ze stop jumpu, umí střílet jakoby catch and shoot, to znamená potom, jakmile chytne balon, okamžitě vystřelí. A pak samozřejmě velmi dobře hraje veterán David Machač, pro mě neuvěřitelné, jak neustále si drží i po asi 22 sezónách fazónu. A v neposlední řadě Lee Skinner, ten v posledním zápase vystřelil na 35 bodů, takže ta hlavní osa těch 4 hráčů je velmi silná. K tomu Filip Novotný, velmi dobrý střelec z perimetru, takže kolínské družstvo působí tak nenápadně, ale letošní sezonu zatím bych řekl nadstandardně. A já, když jsem je viděl tady před začátkem sezóny v přátelském utkání, tak jsem netušil, že by mohli být v horní polovině tabulky. Na druhou stranu je pravda, že doplnili kádr o 3 hráče, velmi kvalitní. Já si myslím, že Kolín je naprosto právě opanuje té čtvrtou pozici. Jak si řekl, je to velmi kompaktní tým, který se opírá o dneska už zkušené hráče. Adam Číš opravdu poslední zápasy se připojil k těm klíčovým rozehrávačům typu Tomáš Vioral, Šiřina a podobně. Lee Skinner řekl si správně, to je typicky agresivní typ hráče, který jde za každým balónem, těží z těch drobností.
David Machač, měl jsem tu možnost s ním prohodit pár slov před zápasem, ptal jsem se ho, jak na tom je, jestli tělo ještě drží, tak jenom zaklepal na zuby, že ano. Tak je to dobrý, tak je to dobrý. Takže mu budeme přát, ať samozřejmě mu to vydrží co nejdýl, protože samozřejmě je to borec, který strávil, jak jsem si řekl, 22. sezonu. Já se pamatuju, že hrával ještě v Kroměříži v 18 letech. Takže je to skutečně kombinace zkušeného manšaftu, zkušených hráčů a dravého mládí. Jenom doplním pro informaci, rozhodčími Petr Blahout, Rudolf Salvetr, Jan Jeřab, komisařem Roman Šikner, domácí trenér Tonda Pištický, hostující trenér Miroslav Sodoma. Začala nám první čtvrtina, domácí v sestavě Derek Haynes, Lemp Oltry, Láďa Pecka, Grigorie Rakočevič a Martin David. Za hosty Adam Číš, David Machač, Lee Skinner, Devonty Wallis, Filip Novotný. Velmi tvrdá clona, nenahlášená. David Machač ale stál, faul to rozhodně nebyl. Tam je to o tom, že ten hráč to nečeká, navíc byl zády k hráči. Tam to vypadá, že si Martin David hnul krkem, snad to bude v pořádku. Hra byla přerušená, u balonu zůstanou hosté. Jo, to je nepříjemná situace, Petře, my jsme ji zažili několikrát, protože se na těchto pozicích jsme se pohybovali stejně jako Martin David. Nenahlášená clona, to je rána jak do zdi. Adam Číš neúspěšná střela za 3 body, Filip Novotný se zhostil balonu, po odražené míči se k němu dostal. Hosté tedy budou pokračovat v útoku. Vypadá to, že dvojičku Lee Skinner a Devonty Wallis budou domácí přebírat, samozřejmě pokud je tam na pozici Lemp Oltry a Láďa Pecka, tak oba dva jsou schopní tohleto dělat, uvidíme, jak to bude dál pokračovat. Každopádně Lee Skinner potom z běhu 2 body vyrovnává na 2-2 po první minutě. Já jsem zvědavý, jak se dneska vyrovnáme s těmi klasickými dvojičkami, protože to je něco, co opravdu nám dělá problémy. Krátká trojka Grigorie Rakočeviče. Filip Novotný opět má balon. Připsal si druhý doskok. A opět ta dvojička. Adam Číš úplně volná, trojka neúspěšná. Lemp Oltry si připisuje doskok. Teď jsme měli štěstí. Adam Číš je velmi slušný střelec ze dlouhé vzdálenosti. Rozhodně to prokazuje v posledních zápasech. Výborná hra Grigorie Rakočeviče. Myslím si, že to je cesta. Grigorie Rakočevič je velmi silný hráč. Davidu Machačovi by při jeho obraně mohli ubývat velmi rychle síly. Samozřejmě ve vší úctě k němu, ale věk prostě nejde zastavit. Grigorie Rakočevič má velkou sílu na nohách. Mohlo by to být cesta k tomu, jak Davida Machače odstranit ze hry, ale teď si připisuje jednoduché 2 body po krásné dvojčce a přihrávce Adama Číže. A zase je to ta naše dvojička, kterou nejsme schopni vyřešit. Nejjednodušší basketbalová kombinace. Ztráta Lemba Oltryho. Těžká střela, ale krásná. Úspěšná, ale velmi těžká střela. Tohle myslím, že dneska si uvidíme velmi často, tady ten souboj Ládi Pecky a Lee Skinnera. Lemp Oltry, otevřená trojka. Neúspěšná, Martin David tam bojuje o doskok, ale Lee Skinner má balon. A opět hra ve spodním postavení a opět těžká střela z odskoku a opět úspěšná. Osobně si myslím, že Láďa Pecka by měl hrát víc do těla. Tohle bylo jasné přes půl. Absolutně nechápu, co teď Lemp Oltry s Derekem Haynesem vymysleli. Lemp Oltry nesmyslně přestal driblovat metr za půlící čárou a vracel balon. To je opravdu chyba ze strany z kategorie hloupých. 14 vteřin budou mít hosté na útok, že se přesunuli rychle na útočnou polovinu a rezultuje z toho první ztráta domácích, nebo druhá ztráta už. Tohle David Machač umí, ano. A je to opět dvojička. Ano. Nebyl tam ten pick and roll, je tam ten pick and pop. To znamená, že David Machač odskakuje od té clony směrem ven. Jednoduchá přihrávka, otevřená střela, jednoduché 2 body, 4-10. Tonda Pištěcký nevydržel, bere si svůj první oddechový čas. Tak já se musím, Petře, přiznat, že častokrát jsem nezažil Davida Machača, aby roloval ke koši. A proto, o to mě víc překvapuje to, že nejsme schopni tady ten pick and pop pořešit. A jsou to další 2 body, no. Takže první 3 minuty 4-10.
V sedmém kole se tyto dva celky utkali na palubovce Kolína. Ústí nad Labem tam vyhrál 86-90. A opět koncovka velmi napjatá, i když vedlo Ústí ještě 2 minuty před koncem o 10 bodů. Nakonec jsme se strachovali do poslední chvíle o vítězství. Co se týče střelců, tak za Ústecké Spencer Svejca 21 bodů, 7 doskoků, Lem Potry 19 bodů, 6 doskoků, za Kolínské nejvíce zlobil Adam Číš právě 22 bodů, 2 doskoky, 5 asistencí, a Lískin na 21 bodů, 12 doskoků, velmi kvalitní čísla. Uvidíme, jak to bude dneska. To bylo pro diváky velmi atraktivní utkání. Troufám si říct, že pravděpodobně jedno z nejlepších podání Slunety v letošní sezóně. Na venkovních hřištích určitě. Takže za stavu 4-10 domácí u balonu po 3 odehraných minutách. Derek Haynes za 3 body. Neúspěšná střela, Adam Číš má balon. Filip Novotný je velmi dobrý střelec. Pozor na to. Naštěstí neúspěšně, Lamp Otry si připisuje další doskok a domácí mohou jít do snížení. Ano, teď je to bitej, by mě hrá Grigory Rakočevič hrát. Ano, ano, to byl faul. Adam Číš si tam hrábil z té druhé pozice, připisuje si první osobní chybu. Grigory Rakočevič bude mít k dispozici 2 trestné hody. Ano, chápu Adama Číš, že tohle to svádí. Ale taky, je to faul z té kategorie těch hloupějších. Grigory Rakočevič šel do relativně těžké střely přes hráče takovým tím baby shakem, to znamená no, baby hook, takový ten hák z větší vzdálenosti, to nemělo moc velký jako šanci na úspěch. Hloupý faul, jednoduché 2 body pro, nebo jednoduchá možnost 2 bodů pro Grigory Rakočeviče. On je velmi slušný šeskař, takže uvidíme, jak to dopadne, ale měl by obě proměnit, ano. Je to tak, snižuje na 6-10. Teď to bylo dobře přebraný nahoře. Bylo vidět, že tohle je načtená tady ta akce. A teď je ten mismatch, uvidíme, jak to bude řešit. Tak, tak, tak. Balon by měl asi do spodního postavení, tak ne. Nakonec to Adam Číš řeší trojko a teď jsme měli štěstí in and out, ale David Machač na svém místě připisuje si osobní útočný doskok a dává další 2 body. Tam to David bylo... Machač je z bodu. Tam to bylo dobře zahraný. Adam Číš se dostal nahoru na mismatch na pivota. Naopak dole bránil Martin David Dlouhýho. Tam to muselo skončit košem, bohužel. Derek Haynes po stop jumpu jednou úderovém. Tohle je strašně důležitá situace. Ten Derek Haynes prostě potřebuje chytit se nějakou dobrou střelou. Pak jako každý jiný Američan je hodně těžko branitelný. Devonty Wallis, neúspěšná trojka. Grigory Rakočevič doskakuje a byl faulován Filipem Novotný, ano. Nešťastný faul, ale bohužel byl tam Filip Novotný pozdě. Strčil do Grigory Rakočeviče, ten ztratil rovnováhu. Rozhodčí by musel pískat jinak kroky. Ano, samozřejmě byl to faul, takže první osobní chyba Filipa Novotného. Možná o něm Filip ani nevěděl, ale bohužel ho sfauloval. A... Trenér hostí ještě gestikuluje vůči rozhodčím, ale opravdu tam bylo to přímo tady pod námi. Tam nebylo moc o čem. To bylo sice nešťastné, ale bohužel faul to byl. Jasne. Hráč zodpovídá za své tělo. Přesně tak. Devonty Wallis, první osobní chyba. Přidržel si Lemba Otryho podle signalizace rozhodčího. Lemb tam šel dobře kolem clony, nenechal tam prostor a Rašidovi nezbylo nic jiného, než tam do toho šáhnout. Rašid Wallis to není, je to Devonty Wallis. Rašid Wallis hrál NBA, ale každopádně... Jo, tak je to. Dobře, nějaké třetí, čtvrté jméno. Každopádně Rašid Wallis pamatuju hrdě ze sestavy mého oblíbeného Boston Celtics. Takže tento rozhodně nebyl, ale každopádně Devonty Wallis. Hosté tak, u balonu, 8-12. Je to druhé jméno, tak budeme ho nazývat tím prvním. David Machač je i velmi dobrý střelec z dlouhé vzdálenosti a dává svůj 9. bod. Opět ten pick and pop. Došlo tam k doublu, ale ten... Potom double musí obrovská agresivita na míč od obou dvou hráčů. Adam Číš si mohl v klidu 3x4x odriblovat od hráčů. Přihrávka na Davida Machače, ten dává svůj 9. bod. Teď by měl jít balon do spodního postavení. Ano, je to tak. A ten by měl být jeden na jednoho. Zase těžká střela, dobře. Ale tentokrát úspěšná. Já jsem hrozně rád, že ten mančaft pochopil, že skutečně ty balony musíme doručovat dolů na Grigoryho, protože on je opravdu silný, má tu pivotmanskou abecedu dobře zažitou. A v případě faulu je i velmi slušný šestkař. Přesně tak. Devonty Wallis za 3 body. Lamp Otry tam byl pozdě. To je takový ten faul, kdy se rozhodčí snaží chránit hráče, protože on dobíhá k tomu hráči,
a je tam riziko, že on by mu spadl na ty nohy. Tohle to je vysloveně ochrana těch střelců. Lempo, který tam byl pozdě, šel nohama pod hráče. Nemyslím si, že je úplně zaviněně, protože šel i zády k tomu hráči, ale faul to je. Devonti Wallace bude mít k dispozici 3 trestné hody. Tak asi si vzpomínáme, tak když Devonti hrál tady v Ústí, tak měl sérii asi 75 proměněných šestek po sobě, tak jsem zvědavý, jak dneska. A nesklamal. Pamatuju zápas tady, kdy naši prohrávali o dva body s Olomouckem. Devonti Wallace byl faulován. Devonti Wallace byl faulován tady u půlící čáry při střelbě za 3 body v poslední vteřině a nekompromisně tady proměnil všechny 3 česky a dostal domácí do jednobodové vedení půl vteřiny před koncem a díky tomu i vyhráli jsme zápas proti Olomoucku. Pamatuju si to. Pamatuju si to velmi dobře, protože fauloval Lukáš Paliza. Přesně tak. To byl také faul z té kategorie těch nesmyslných. Potvrdil naše slova, 3-6 naprosto bez problémů. Zvyšuje na 10-18. Zas to zavání, prostě 30 body za první čtvrtinu. Ta obrana z naší strany zatím velmi, velmi špatná. Je to bohužel takový folklor. Je potřeba říct, že to ani nejsou jako těžké střely. Většinou ty hosté si dokáží tu střelu vytvořit. Derek Haynes teď neúspěšná trojka. Lee Skinner vybojoval mezi Martinem Davidem a Láďou Peckou balon. Tak ono skutečně se můžeme podívat vlastně na těch 9 bodů Davida Machače, tak vlastně 7 bodů z toho bylo z volný střely, jo? Neúspěšná střela Lee Skinnera. Lemp Otry si připisuje doskok. Výborně, výborně. Krásná přihrávka. Lemp Otry napíchl obranu, schodil po zdvojení na volného Rakočeviče, ten dává jednoduché 2 body, 12-18. 3 a čtvrt minuty do konce první čtvrtiny. Takže koš platí. Úspěšným exekutorem této střely byl Adam Číš. Navíc při doskoku Derek Haynes držel Davida Machače, připisuje si první osobní chybu. David Machač odchází. Si odpočinout odvedl vynikající výkon. S číslem 30 nastupuje poprvé Jakub Petráš. Za domácí Martin David odchází a Honza Maďara přichází na hřiště. Hosté budou pokračovat tady v útoku. Honza Maďara, velký univerzál. V minulém zápase nastupoval na pozici 4, dneska na pozici 2. Devonti Wallace z velké dálky za 3 body. A takhle si ho pamatujeme, ano. 12-23. Neúspěšná střela Honzy Maďary. Wallace si připisuje doskok a hosté opět do útoku. Ty jednoduchá dvojička, teď si myslím, že nám rozhodčí odpustili faul. Grigory Rakčevič tam byl pozdě, Petráš neúspěšně střílel. Ale opět, jednoduchá dvojička, jednoduchý schos a opět to byla nebezpečná akce. Krátká střela Rakočeviče. Teď to Lem Bodry vymyslel pěkně, ale bohužel ze 2 metrů musí prostě pivot proměnit. A ten mismatch teď. Derek Haynes, druhá osobní chyba. Láďa Pecka odchází, Liva Fight jde poprvé do hry. Když se vrátím k té dnešní obraně, tak přijde mi, jako kdyby jsme vůbec ten mančaft neznali. Hráči, který jsou typičtí svojí hrou, ať jsou David Machač, střelba ze střední vzdálenosti, dá nám 9 bodů ze střední vzdálenosti. Rashid Wallace dá nám 2 trojky. Rashid Wallace, tak. A je to krásný, to je krásná asociace. Přesně tak. Adam Číš jednoduché 2 body opět po single sloně. Tam máme opravdu velké rezervy. Zatím v podstatě Kolínští hraje jednoduchý pick and roll. On ten basket dnešní je o pick and rollu, ale my to řešíme opravdu velmi špatně v té obraně. Hosté odskočili na dvouciferný rozdíl 12-25 a zatím nevidíme světlo na konci tunelu. Líba fighty, neúspěšná střela. Hosté opět v doskoku. Adam Číš dneska už dobrý čtvrtý doskok. Mm-hmm. Opět single slona, Grigor Rakočevič velmi daleko, Adam Číš jednoduchá trojka, Tonda Pištěcký druhý odechový čas, ale to je chyba Rakočeviče, on je odstoupený 4 metry v bedně, místo toho, aby vystoupil ven.
Teď je na zvážení, zda Tonda Pištický nepošle jakoby dalšího, dejme tomu, hráče na pozici číslo 4, protože ten pick and roll prostě bude asi lepší, když ho přebereme v tuto chvíli, než aby jsme stáli takhle daleko od té obrany. Určitě, my totiž neuděláme ani jedno, my ani nepřeskočíme, ani nebampujeme, ani nezdvojujeme, neděláme nic, my tam někde odstoupíme a Adam Číš, který víme, že je velmi dobrý trojkař, zůstane 2 metry volnej. To není, to se prostě nemůže stát tohleto. Dnes se hrajou ještě další dva zápasy. Hradec Králové hostí doma Svitavy. Na konci třetí čtvrtiny vede o 4 body 68-64. Pardubice zatím vedou v 9. minutě druhé čtvrtiny nad Brnem 39-32. Uvidíme, co Tonda vymyslí. Už během první čtvrtiny si vyčerpal své dva oddechové časy určené pro první poločas. Jak říkám, zatím nevidíme moc světlo na konci tunelu. Za hosty Novotný, Číš, Volis, Petráš a Skinner, za domácí Maděra, Oltry, David, Láďa Pecka a Dalibor Fajt. Ano, je to tam, jak jsme říkali. Dva hráči na pozici číslo 4, Tonda vyslyšel to, co jsme si my mysleli. Uvidíme, jak budou naši řešit tu obranu. Výborná útočná aktivita. Dalibora Fajta dokázal doskočit, najít volného Lemba Outro, ten dává první trojku, 15-28. Teď to ale není o útoku, teď je to o obraně. Je to rozhodně o obraně, ale to neznamená, Petře, že v tom útoku prostě musíme hrát, můžeme hrát pasivně. Zase to vypadá tak, že si každý vyzkouší nějakou trojčičku, ono tam jako nespadne, jim to tam jako spadne a je to z toho výsledek 15-31. Honza Maděra pozdě u Volise, Volis dává další trojku. 15-31. Tady by měl Láďa hrát jednoznačně jeden na jednoho. To je to, co mi v letošní sezóně od Ládi Pecky trochu chybí. Víc hra, aktivní jedna na jedna, jak ve spodním postavení, tak dejme tomu z toho posta. On je velmi rychlý hráč, velmi dobře atleticky vybavený, ale spíš se snaží těžit ze hry ostatních. Ale on patří mezi ty lídry, on by měl tu hru tvořit a měl by být tím hráčem, který bude agresivně najíždět do koše, agresivně v podstatě školit tu obranu těch soupeřů. A to zatím od něj letos nevidím. Je to pravda. A on se svými 199 cm je malý pivot a skutečně z tohohle by měl těžit. A vždycky z toho těžil. Výborně, Dalibor Fajt. Výborně. Tohle je přesně to, co bychom chtěli od našich hráčů vidět. Dává koš s faulem. Adam Číš si připisuje druhou osobní chybu. To je dobrá zpráva pro nás. Tak Lemp Otry si jde odpočinout před koncem první čtvrtina, by natahl čas na odpočinek. Johan Hajblík poprvé dnes do hry. Výborně, Dalibor Fajt potvrdil tříbodovou akci. 18-31, domácí vytahují obranu. Tak uvidíme, co z toho bude. Honza Maděra, první faul, ale to byl dobrý faul. Máme teprve, teď jsme na limitu, takže hosté ještě budou hrát ze strany. To byl takticky dobře udělaný faul. Honza Maděra, první osobní chyba. To nebylo dobře. Devonty Valas hrál jednoznačně do koše. Měli jsme bonus. Není co řešit. Ano, Filip Novotný si vyšlápl do autu. Bylo to tady přímo pod námi, takže viděli jsme to velmi dobře. A celá dva vteřiny, už se nic nestane. Takže po první čtvrtině hosté vyhráli 31-18, 31 obdržených bodů od kolínských v obraně. Myslím si, že zatím máme největší problém s pick and rollem. Pick and roll, pick and pop, opravdu jednoduchá singlecona, tam není žádný složitý systém. Opravdu hosté hrají s balonem, dochází tam k velmi jednoduchým střelám, na to si budeme muset dát pozor a to si myslím, že bude i Tonda Pištický teď tuhle tu chvíli řešit se svým týmem. My jsme Petře tady akcentovali to, že Ústecká Sloneta prostě musí dneska v té obraně zabrat a ono to je všecko úplně jinak. Hráči skorují ze svých přirozených pozic a mě tam chybí nasazení, Petře. A vždycky, když jsme ještě hráli basket, známe to z té palubovky, když se nedaří v té obraně, tak
když už nic, tak se tam prostě musí jezdit po zadku. A to se dneska bohužel neděje. Naopak Kolín hraje velmi efektivně, jednoduše, dvě příhry, dvojička, střela, koš. Ono takhle, oni mají velmi dobrý procento střelby. Je pravdou, že většinou se říká, že to taková, nejde udržet po celý nejde zápas. Přesně tak, nejde udržet celý zápas. Takže uvidíme, co nám přinese druhá čtvrtka. Jak jsi říkal o té agresivitě, to je to, s čím já se trošičku peru vnitřně už delší dobu. Nemáme tam nikoho, kdo by, jak se říká, tvrdil tu muziku. V každém týmu je někdo, kdo tu hudbu vždycky dokáže přitvrdit, udělat třeba i nějaký tvrdší faul. Ono samozřejmě, ale ten basket je kontaktní sport. Já vždycky říkám, Martin Hňadek v Opavě, podívejte se, on prostě během zápasu udělá jeden, dva jakoby tvrdší fauly, ale ten tým to vyburcuje, ono to vyburcuje ten tým a zároveň toho soupeře si říká, dáváme si pozor, když tam ten Martin Hňadek je v té bedně, ono tam najet, budou všichni hráči vidět, že to bude bolet. A tohleto, takového hráče my v tom týmu nemáme. To si myslím, že nám hodně chybí, že nemáme nikoho takového, kdo by dokázal tu hru přitvrdit, zagresivnit a tím vyburcovat i celý ten tým. Souhlasím. Takže za hosty Machač, Novotný, Skinner, Wallis a poprvé Teodor Dlugoš, číslem 2 tady pod námi. Za domácí Martin David, Honza Maděra, je tam Dalibor Fajt, Lemp Otry a Láďa Pecka. Zatím nenastoupil ani Michal Šotnár, který je po zranění, a ani tahoun domácí Spencer Svejcar, který měl problémy s kotníkem. Devonty Wallis opět po single sloně, jednoduchá střela, tentokrát neúspěšně. Nejmenší hráč na hřišti, Teodor Dlugoš, si připisuje útoční doskok. Opět singleslona, ano, teď by mělo jít to přebrání. Dochází k přebrání a teď Lemp Otry je na Davida Machače. A výborně Lemp Otry, ten svými fyzickými předpoklady dokázal stáhnout balón. Těžká přihrávka, teď si myslím, že to mohl klidně řešit Honza Maděra nájezdem do koše. Ano. I když Martin David samozřejmě je výborný střelec za 3 body, teď si myslím, že mohl klidně Honza Maděra najet do koše. I za cenu toho, že by udělal třeba průraz, ale prostě agresivnit tu hru, je směrem dopředu, tak směrem dozadu. Chybí nám trošku odvahy, skutečně. Minule to zaznělo při tom předchozím zápase, že jsme měli ve Svitavách, kdy tamní komentátor hovořil o tom, že i naši mladí hráči, jako je Martin David či Honza Maděra, už něco v té lize odehráno mají a že by trošku víc očekával od té jejich hry. A tohle byl typický příklad. Jo? Proč tam ten Honza s 2 metrama nenajel a nezboural to? Nic horšího se by se stát nemohlo. Výborná obrana domácích, ty dokázali ubránit 24 vteřin. Miroslav Sodoma na to reaguje, bere si oddechový čas. Řekl bych, že to je zatím první chyba v zápase kolínských, ale trenér hostí nechce ponechat nic náhodě, bere si radši oddechový čas. Hned to zastaví a uklidní. Pojďme ke statistikám. Za hosty David Machač 9 bodů, 2 doskoky, Devonty Wallis 9 bodů, Adam Číš 7 bodů, Lee Skinner 6 bodů. Zatím přesně ta čtyřka, o které jsme mluvili, tak v podstatě dává jediná body za hosty. Za domácí Rakočevič 8 bodů, Lemp Otry 5 bodů, Dalibor Fight 3 a Derek Haynes 2. To je všechno. Nikdo jiný se zatím neprosadil. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Zatím stále skóre 18-31. Tohle je největší síla, když ti 5 hráčů dá přes 10 bodů, než když ti jeden nasype 40. A to je přesně dneska vidět. Prostě kdokoliv to zvedne z kolínských, a to mají ještě náboje na lavice, řekl bych, tak je schopný dát koš. Ale je to opravdu tou jednoduchou hrou. Kolín nic nevymýšlí, když je sám střílí a dává. Takže oddechový čas nám skončil. Hosté pokračují ve stejné sestavě. Za domácí také stejná sestava. Dnes tedy oba dva trenéři využívají své oddechové časy. Velmi intenzivně Tonda Pištěcký vybral oba dva už během první čtvrtiny. Domácí u balonu. Tady je škoda, že Lemp Otry se musí zaobírat vyvážením balonů. Já si myslím, že by bylo asi efektivnější, kdyby ty balony vyvážel Martin David. Konec konců z Plzně, kde hostuje, je na to zvyklý. A Lemp Otry by se měl víc soustředit na to zakončování, protože skutečně v těch posledních dvou zápasech byl on ta klíčová střelecká palebná síla. Těžká střela Honzy Maděry. Skoro bych řekl, že mu do toho šáhl ten obránce. Už jsme nedokázali balon udržet na hřišti. A opět nějaké rozpravy domácího manažera Tomáše Hrubého s rozhodčími ze svého typického místa od automobilu.
komentuje výroky rozhodčích. No, pojďme zpátky k hře. Hosté u balonu po ztrátě domácí. Je to dobrá reklama na nejmenovanou značku. Vlastně můžeme říct i jmenovanou, že? Jmenovanou, je oficiální sponzor, ano, titulární Hyundai. Sponsor, ano. Titulární sponzor soutěže. Levon Tivolis opět sám na trojce a opět proměňuje. Tentokrát ale je třeba vyřešil výborně rozehravač hostí, který ho našel na té slabé straně. Honza Maďara už nestačil doskočit nebo dostoupit toho hráče. 18-34, teď opět. Honza Maďara si přibouchl do horší pozice, naštěstí proměnil. Ale byl sám na trojce, jak si říká, přibouchl si jedním bohužím na jistou dlouhou dvojku. Jistá dlouhá dvojka, přesně tak. 20-34. Po odehraných dvou minutách druhé čtvrtiny. Lee Skinner za tři body. Opět jednoduchá singlesona po výběhu, není tam nic složitého. V obraně Clon máme opravdu velké díry a nevidíme zatím nic, co by se zlepšilo. Dalibor Fajt za tři body, výborně. Důležitá trojka. 23-37. Tady prostě Teodor Dlugoš už má tak něco nahráno, ale tady prostě musí přijít jasně tlak, jo. Jak prostě Adam Číš odejde na střídačku, tak tam se musí prostě tlačit na balón. A to se vůbec neděje. Při doskoku Teodor Dlugoš, první osobní chyba. Tak, Kolín na dva rozehrávače. Vrací se Adam Číš. Takže domácí u balonu, 23-37 po odehraných třech minutách třetí čtvrtiny. Dalibor Fajt při chuti, dává druhou trojku, výborně, super. Catch and shoot. Lee Skinner byl velmi blízko, ale Dalibor Fajt střílí z natažených rukou, navíc velmi dobře atleticky vybavený hráč, takže ten stop jump je relativně vysoký. Druhá trojka, devátý bod Dalibora Fajta. Já si myslím, že i pro jeho psychiku to pomůže. A tohle se právě nesmí stát. Předskočíme a když už teda předskočíme, tak ten rozehrávač nesmí toho pivota obejít. A pokud to obejde, tak ten pivot tam musí zůstat u něj. Nesmí udělat ten krok zpátky ke svým hráči. A to se stalo už po třetí, po čtvrtý. Ano, teď musí hrát Dalibor Fajt. To bylo těžké z jedné nohy, tam musí na obě nohy, a ne na jednu nohu, protože samozřejmě se vystavuje riziku kroků. Pak odhazuje balon v podstatě z takového polodvojtaktu a opět jednoduchý faul Dalibor Fajt. Myslím si, že fauloval i proto, aby došlo ke střídání. Dalibor Fajt, první osobní chyba, vrací se Rakočevič. Zároveň Johan Heiblík do hry místo Honzy Maďary. Filip Novotný z trojky sám. Po tom nájezdu v podstatě existuje takzvaný ten trouhelník mezi tou základní čárou a dejme tomu 45 a 90% balonu jde do tohoto prostoru. Na to si musíme dávat pozor. Jednoduchý nájezd, výhoz. Johan Heiblík nestačil dostoupit a otevřená trojka pro velmi dobrého střelce. Rozdíl ve skóre opět 17 bodů, 26-43. Teď opět musí Grigorije hrát, ale musí hrát do hráče. To je velmi těžká střela. Teodor Dlugoš doskočil, ale zároveň se dostal do zázemí. Ne do zázemí, ale do zámezí. Takže hosté budou opět střídat. Lísky neodchází a pozor, přichází Petráš, to znamená, teď budou dva hráči na pozici pět. Uvidíme, jak se s tím poradí. Myslím si, že bude brát Láďa Pecka, no ten je zvyklý bránit hráči na pozici číslo pět, takže tam by to mělo být vysvětlo. Teď je Láďa Pecka sám. Čeká. Výborně, Hojen Hablík, výborná aktivita. Super. Ale teď hrál balon. Jo, bylo to vidět i starší pozice. Ale výborná aktivita na útočném doskoku. Určitě, Johan Heiblík, samozřejmě to, co ztrácí v útoku, tak se snaží nahradit v obraně. On je veliký bojovník. Když se podíváme, on vždycky za ty své minuty, které dostane v tom zápase, tak má spoustu vybojovaných balonů a doskočených. Takže v tomhle smyslu je rozhodně platný. Zatím tam chybí ta sebedůvěra v tom útoku. To tam chybí a to je vidět. Tak, to je vidět tak. I v tom pohybu, i v těch řešení těch situací. Ale když se zbavuje balonu, kterého nemusí. Teď výborně vytlačil. Bezvadný. A výborně, to je přesně to, co musí být. Škoda, Teodor Dlugoš sám na trojce. Neúspěšná trojka, David Machač, výborně. Velmi chytře doskočeno. Petráš také nedoskakuje.
A hosté třetí doskok a Filip Novotný sám na trojce, kterou už také neproměňuje, naštěstí. Už jsem říkal, že by ji proměnil, naštěstí Lem Odry konečně po třech doskočených útočních doskocích doskočil v obraně. Teodor Dlugoš, druhá osobní chyba. Přesně v polovině druhé čtvrtiny. A 43 bodů za 15 minut, to je prostě moc. Lemp o 3 za 3 body neúspěšně. Výborně na zádech držel Petráš Grigoruje Rakočeviče. David Machač, jednoduché dva body. ...26-45. A opět nejmenší hráč Teo Dlugoš dokázal sklepnout balón na Adama Číže. A opět jednoduchý handoff bez jakékoliv clony, Adam Číž sám do koše. A to teda musím ještě říct, že ten Adam Číž tam nešel nikterak rychle. Zastavuje ho Johan Heiblík svou první osobní chybou. Filip Novotný odchází střídat, Devonty Voli se vrací do hry, Martin David na domácí straně odchází ze hry. Derek Haynes po delší době, on měl dva fauly velmi rychle, takže Tonda Pišický ošetřil delší dobu. Teď opět bude hrát tedy z pozice jedna, zatím, jak jsme říkali, zatím se na hřiště nedostal ani Michal Šotnar, což je v podstatě ústřední rozehrávač našeho týmu a také ústřední hráč Spencer Svejcar. Oba dva mají zranění v oblasti nohy, dejme tomu chodidla, takže zatím Tonda Pištěcký je šetří. Když oba dva jsou dneska už převlečení k utkání ve Svitavách, nebyl ani jeden, ale zatím ani jeden z nich nenastoupil. Adam Číž, úspěšná šestka, rozdíl 20 bodů, 26-46. Je třeba říct, že zatím zaslouženě. Hosté hrajou velmi jednoduše. Nevymýšlí žádné složité věci. Jednoduchá single clona. Teď blok Teo Dlugošena. No, on ho tam trošku naháněl při tom nájezdu, při tom ale vniku. Při té střele už faul nebyl. Ne, rozhodně ten ne. Faul byl rozhodně, dejme tomu někde na 45, ne. Ale pak už při té střele ten faul nebyl. To bylo čisté. Proto bylo vidět, že DJ je trošku vyveden z míry. Láďa Pecka. Neúspěšná střela. My teď bohužel netrefíme opravdu vůbec nic. Tohle byla slušná pozice. A jak jsi říkal, teď tady není typ, který by zvedl prapor. Láďa Pecka, první osobní chyba. David Machač za 3 body. Neúspěšná střela naštěstí. Lempo o 3 doskok. Ale opět absolutně otevřená střela. Teď Lempo o 3 výborně. Coast to coast. Tak 28-47. Kdo jiný by to měl zvednout než Lemp? Johan Heiblík, druhá osobní chyba. Čtvrtý faul domácí, tedy domácí na limitu. Johan Heiblík odchází, Honza Maďara se vrací do hry. Zároveň David Machač jde odpočinout, vrací se Lee Skinner. Láďa Pecka se s ním bude bránit. Jednoduchý nájezd do pravé ruky, Teodor Dlugoš dva body. 28-49. To je našlápnutý na 60 bodů do poločasu. Honza Maďara za 3 body, výborně. 31-49, stále rozdíl 18 bodů. 2 3/4 minuty do velké pauzy. Jenom připomenu, že na konci poločasové přestávky, přibližně 5 minut před začátkem druhého poločasu, se vám pokusíme
zprostředkovat rozhovor s Tondou Pištěckým. Další jednoduché dva body Petráše po přihrávce Adama Číže. 31-51. Zase to byla bohužel nevyřešená dvojička, kdy Petráš zůstal úplně sám pod košem a to byla jistá exekuce. Chybná přihrávka Lemba Otro je velmi pomalá, to je velmi jednoduché na zachycení a secondary fast break a Devonty Wallis úplně sám na trojce, kterou proměňuje. Tak ten si tam na té trojce dal ještě kafe, koláček a pak jí tam šoupl. Výborně Honza Maďara. Škoda, že neproměnil. No jestli to bylo odvážný, takhle je to potřeba. Je potřeba skórovat. Teď nám trošku docházejí slova. Vidím, že naše intenzita komentování relativně zpomalila, ale je to v tuhletu chvíli vražení nevinátek. Jednoduché body, rozdíl 25 bodů do poločasu. Sám osobně jsem zvědavý, co tomu bude Tonda Pištěcký v poločase říkat. Teď souboj o pozici, Petráš tam byl velmi agresivní, zbytečné se ročilo za stavu plus 25, myslím si jasný faul. Navíc hosté mají teprve třetí chybu v této čtvrtině. Adamčí si odchází odpočinout, Filip Novotný do hry. Zbytečné rozčilování, Petráš, za stavu plus 25. Myslím si, že může se v klidu soustředit dál na hru, zatím domácí bohužel nemají moc co nabídnout. Teď by měl hrát dovnitř. Chybná přihrávka, jednoduché dva body. Neúspěšný dunk Devontyho Wallise, ale Skinner doskočil a nedává jednoduché dva body. Ale doskok další, ale to je laxnost. Toto už je jenom o laxním přístupu. To není o ničem jiném. Teo Dlugoš úplně sám na trojce. Neúspěšně. Lemp Otry doskakuje. Derek Haynes dává koš s faulem. Teodor Dlugoš, třetí osobní chyba. Já myslím, že teď by se Ústecká Sloneta měla trošku uvolnit, protože skutečně prohrávat o 25 před poločasem, teď skutečně o nic nejde. Teď jde jenom o to zvednout prapor a něco s tím zkusit udělat. Přitvrdit v obraně, zjednodušit a zrychlit útok. Derek Haynes může potvrdit tříbodovou akci. Taky činí 34-56. Ještě na poslední minutu odchází Teodor Dlugoš, ten má tři osobní chyby, s číslem 4 poprvé nastupuje Lukáš Vacek. Za domácí Johan Heiblík, Martin David do hry. Ne, Johan Heiblík, ano, Martin David, odchází Rakočevič a Haynes. V téhle situaci prostě Wallis nemůže mezi ty dva hráče projít. To prostě tam musí být tam to musí být tak zavřené, že on se nemůže mezi ně dostat. Přitom zdvojení opravdu dobře, tak jak se to správně má u lajny, ale jak říkáš, prostě mezi hráče se nesmí prosmítnout, ani kdyby čert na koze jezdil. Výborná pivotmanská akce zadní obrátka Petráše proti Honzovi Maďarovi, další dva body. A je to blízko těch 60 bodů, o kterých jsi mluvil. 34-58, poslední 10 vteřin. Já jenom připomínám, že přibližně 5 minut před startem druhého poločasu pokusíme se přinést rozhovor přímo z palubovky s Tondou Pištěckým. Uvidíme, snad se nám to povede. Lemp Otry byl faulován. No, šáhl mu do ruky. Lemp Otry ještě tedy na konci poločasu bude zahrávat 3 trestné hody. Bude moct tedy snížit na rozdíl 21 bodů. Doskakovat už se nebude, protože čas vypršel. Určený pro druhou čtvrtinu vypršel. Teď ještě možná se bude kontrolovat, zda se nebude posouvat čas. Myslím si, že za stavu plus 22 nebo 24 bych to asi úplně neřešil, ale dojde tedy dle pravidel k kontrole času. Ano, je to tak. Tak co si budeme, Petře, povídat, to zařízení stálo nějaké peníze, je potřeba ho využít. Takže teď se bude komentovat budeme my, ale bude se kontrolovat, zda tedy ještě bude nějaký čas pro střelu nebo čas pro útok po exekuci třech trestných hodů od Lemba Otryho. Petrášův faul také z té kategorie hloupějších, řekněme si to otevřeně. Ta střelba byla relativně těžká přes hráče.
ale jak si říkal, sáhl mu do té střelecké ruky, to na to rozhodčí dávají velký pozor, že ono i malé sáhnutí do té střelecké ruky, lokte či předloktí při té střele, ono to má velký vliv na to, aby velký vliv na to. Takže nakonec se neskoumalo, kolik bude času, ale zkoumalo se, zda to budou dva nebo tři trestné hody a tedy po opravě to budou dva trestné hody. Lampotry tedy přešlápl čáru tříbodového oblouku a bude házet tedy dva trestné hody a budou tedy ještě dvě vteřiny, tak dokonce to byly dvě šestky a dvě vteřiny, takže gesto rozhodčí bylo dvounásobné. Lampotry první šestku neproměňuje. Ani druhou šestku. Tak nakonec střílí tři trestu. Takže nakonec to byly ty dvě vteřiny. Omlouvám se tedy všem divákům. Byly to tedy ty dvě vteřiny, rozhodčí ukazovali dvě vteřiny, střelba byla za tři, protože tři trestné hody. Nic to nemění na tom, že Lampotry první dva neproměnil. Proměňuje až tu třetí, snižuje na 35-58. Hosté tedy ještě dvě vteřiny, tak uvidíme. Lampotry je velmi dobrý exekutor trestných hodů, toto je možná důkazem té nepohody, která dneska... Teď to bylo v pořádku, Johan Heiblík tam stál. Takže končil nám první poločas za stavu 35-58, 60 obdržených bodů téměř za první poločas. Domácí budou muset pracovat hlavně na obraně. Jak jsem říkal, my přibližně 5 minut před začátkem druhého poločasu se pokusíme zprostředkovat rozhovor s Tondou Pišeckým přímo z palubovky. Co k tomu máš zatím ty, Rudo, k prvnímu poločasu? Mně se hrozně líbilo, Petře, jak jsi řekl, že se nám teď velmi těžko komentuje ten zápas, protože ústečtí... Já tam úplně chybím, nebo postrádám jakoukoliv bojovnost. Opravdu ten zápas se nedaří, možná je to jeden z těch zápasů blbec, který se občas stane. Ale v té obraně my nejsme schopní vyřešit jednoduchou dvojičku, dostali jsme z ní možná 40 bodů. Chybí nám agresivita a co týče útoku, opravdu my to hrajeme strašně pomalu a strašně komplikovaně. To znamená, my bychom měli zrychlit do toho protiútoku a hrát jednodušeji, víc jeden na jednoho, napíchnout tu obranu, vyhodit, vystřelit. Nevím, co bych tomu teď v tuhle chvíli dál, uvidíme, co přinese druhá polovina. Takže já se s vámi na chviličku loučím, nebo my od vás se s vámi na chviličku loučíme. Přihlásíme se přibližně za nějakých 9-10 minut s tím plánovaným rozhovorem s Tondou Pišteckým.
Raz. Takže máme tady přestávku mezi první a druhou polovinou. Asistent trenéra Saša Novák, tak poznatky po prvním poločase. No, tak určitě bych chtěl začít bránit jednoznačně a začít si trochu věřit. Posledních pár dní jsme jako trénovali s velkou energií a čekal jsem, že se to tady jako projeví i v tom zápase, a zatím jako to chybí, ta energie a nějaká bojovnost, tak doufám, že chlapci jako to nakopnou a už není jako moc času na zbyt, takže je potřeba tlačit a trochu po nich dupat. No. Co my vidíme, tak je špatná obrana hlavně pick and rollu po té jednoduché sloně. Zároveň je pravda, že hosté hodně dávají, mají velkou vysokou úspěšnost střelby. Říkali jste něco hráčům v poločase o tomhletom? Obecně Kolín je soupeř, který výborně čte tyhle situace, takže je těžký vždycky se na ně připravit a už jsme zkusili pár variant, zkusíme další variantu, uvidíme, jestli to bude fungovat. Super, budeme držet palce, díky moc. Takže já vás ještě jednou zdravím. Máme za sebou první dvě čtvrtiny zápasu 18. kola Kooperativa Národní basketbalové ligy. Kolín zatím zde v Ústí nad Labem vede vysoko 58-35. V poločase jsme měli rozhovor se Sašou Novákem, asistentem trenéra.
myslím si, že ta jeho slova byla naprosto jasná, Rudo. Začít bránit. To si myslím, že byla ta hlavní message, kterou chtěl dát. A já s tím teda naprosto souhlasím. A určitě, Petře, já pro ty, kdo rozhovor neslyšel, neviděl, Saša Novák, asistent trenéra, hovořil o tom, že prostě a zkrátka se v té obraně musí začít víc šlapat. Musí se tlačit na hráče s balonem, být agresivnější. Je to něco, co jsme říkali přesně před koncem poločasu. Tvoje druhá otázka byla v tom, jak budou chtít řešit ten pick and roll. Saša hovořil o tom, že zkusil nějaký varianty a že zkusej další. Já teď nechci být jízlivý, ale mně nepřišlo, že by zkusili ani jednu teda, jo? Na druhou stranu, aby jsme nebyli na domácí tolik zlí, je pravda, že Adam Číš to velmi dobře čte tu situaci. Hraje to velmi chytře. Navíc Teo Dlugoš, který nastoupil v podstatě jakoby backup point guard, to znamená na té pozici číslo jedna, také velmi dobře po tom pick and rollu dokázal uvolnit své spoluhráče. Ta přihrávka většinou jde klidně i přes celou šířku hřiště na tu slabou stranu a i to, co jsem říkal, samozřejmě Kolinčí zatím střílí s vysokou úspěšností střelby, jak jsme říkali, ono to může, nemusí vydržet, většinou se stává, že potom ta úspěšnost střelby samozřejmě i s přibývající únavou klesá, ale v tuhle tu chvíli já za sebe vidím jedinou cestu a to je v podstatě maximálně zagresivnit obranu. I za cenu toho, že třeba bychom udělali nějaké fauly, i za cenu toho, že bychom v podstatě posílali hráče na trestné hody, ale aby ten basket aspoň bolel, jak si říká. Jo, a to si myslím, že by mohlo i trošičku některé hráče ze strany kolínských vykolejit, i tohle to je samozřejmě nějaká hra, a zároveň by to mohlo domácí vyburcovat nějakému rychlejšímu přechodu, agresivním nájezdu. Uvidíme, jak co nám nabídne druhý poločas. V tuto chvíli rozdíl je velký. Myslím si, že nikdo ve žlutém dresu už nemá co ztratit v tuto chvíli. To znamená, můžeme hrát relativně i uvolněně, co se týče na útočné polovině a na té obraně odezdat maximum. Já ještě než Petře řekneš ty zahajovací sestavy, já bych se ještě vrátil k tomu Adamovi Čížovi. Máš naprosto pravdu a Saša to tady akcentoval, že Adam výborně čte hru, ale my jsme hráli nějaký jakoby takový pseudo předskok a návrat zpátky ke svému hráči a ten Adam Číž tam často zůstával sám a měl spoustu času na to vyřešit tu situaci. Tam prostě musí přijít tlak na toho hráče s balónem, když to jinak nejde, jo? Tak, Derek Haynes, 2 body. Jenom se vrátím těm sestavám, co jsi říkal za domácí. Martin David, Derek Haynes, Lamp Autry, Dalibor Fight a Grigory Rakočevič. Za hosty Adam Číž, Devonty Wallis, David Machač, Filip Novotný a Lee Skinner. Lee Skinner sám po špatném přebrání, ale výborně tam dostoupil Dalibor Fight. Ale Lee Skinner se dokázal prosadit. Těžká střela. Teď tam Dalibor Fightovi nejde nic moc vyčíst. Byl tam včas. Agresivní relativně na toho hráče, tohle byla těžká střela. Každopádně 2 body, 37-60. Tady Lee Skinner je vidět, jak je opravdu silný v té střední pasáži těla. Tohle to opravdu ustát, takovou těžkou střelu, natlačit se tam, to je těžký opravdu. Škoda, Martin David toto mohl proměnit. Grigory Rakočevič při rozkoku odrazil balon do zázemí. Ne zázemí, ale zámezí, já se musím tohleto naučit, tohle mě furt nejde. Každopádně do autu, budu říkat do autu, to bude jednodušší. Hosté mají balon. Petře, ty jsi ještě předtím říkal jednu docela zajímavou věc, kdy Adam Číž střídal a vždycky to většinou bývá hodně kritická chvíle, kdy odchází playmaker, který tvoří hru, ale opravdu Teodor Dlugoš přišel a bez bázně Hany ho nezastoupil, nedal 30 body, ale skutečně nechyboval. Výborně bránil. Ale má 3 osobní chyby, byly tam 2 fauly. Ale potom to je, Petře, potom to je. Prostě on nepustil svýho hráče pod koš i za cenu toho faulu, o tom si před chvilkou mluvil a takhle bychom to prostě měli hrát my. Teď jsme měli štěstí. In and out Adama Číže, Lempo, který si připisuje doskok. Teď nevím, možná se pletu, nedali jsme ani koš z rychlého protiútoku, pokud se nepletu za první poločas. Nepamatuju si, že bychom dali nějaký opravdu jednoduchý koš. Byl tam dvakrát náznak, ale nakonec jsme dotáhli. Rakočevič, hezká zadní obrátka, výborná pivotmanská práce, levou rukou 2 body, 39-60. David Machač, ano, faulovaný Lembem Otrim, dokázal si doskočit svoji neúspěšnou střelu. Co zdobí Davida Machače je vynikající čtení hry, on výborně stojí, on ví, kde se má postavit, samozřejmě s jeho tělesnými proporcemi je velmi těžké ho oběhnout, to ve vší úctě k němu, ale on ví, kde má stát, on velmi dobře čte ten odraz toho balonu, má cit na ten balon a v podstatě on ani nemusí dramaticky vyskočit pro to, aby si pro ten doskok došel. On má perfektní výběr místa, já jsem s ním tak trošku znám a on mi vždycky říkal, já jsem špičkový hráč, já vždycky všechno hraju ze špiček, tak to je a přesně... Ono to stačí. Přesně tak, ale díky tomu výběru místa, který má opravdu skvělý, tak je u těch balonů, kde má být a s tou těží. Proměnil obě dvě šestky, 39-62.
teď měl střílet, Lempotry opět dává do horší pozice. Tohle bylo takové alibistické. Teď si myslím, že Lempotry měl opravdu vystřelit po stop jumpu, jednoduchá střela ze 2 ze 3 metrů, i když ono to je relativně těžká střela, ale měl prostě vystřelit. Skazuje na Rakočeviče, který je v pohybu, navíc pivot, který má prostě vždycky mnohem horší tu situaci v chycení toho balonu. Jednoduchost, na jedno bouchnutí do nájezdu s podběhem 2 body Filip Novotný. 39-64, opět rozdíl 25 bodů. Tohle je prostě špatná rotace v té obraně. To je jenom to je rychlý přenesení balonu na druhou stranu a my nejsme schopni dorotovat v obraně tak, aby jsme hráče dobrali. David Machač, první osobní chyba, teď zatahoval za záchranou brzdu, už tam byl přehoz. Velmi chytře zatáhl Rakočeviče, vykoledoval si první faul, naši se nedostali ke koši a vyhazují ze strany, nebo spod koše. Teď tam je ten mismatch. Lempotry za 3 body neúspěšně, Dalibor Fight doskakuje, ale neproměnil. Na domácích už je deka. Je to, je to 3-2. Naštěstí se Dalibor Fight dokázal vrátit a ještě stečovat balon do autu a zastavit tak rychlý protiútok hostů. Je vidět, že ta pohoda skutečně není. Dalibor perfektně rozkočil ten balon. Možná tam trošku přistrčil Lee Skinnera, ale nedal bohužel, no, tak uvidíme v dalším útoku. Opět nesmyslně odstoupený Rakočevič, Adam Číš opět střílel úplně sám, naštěstí neproměnil. Adam Číš během tohoto poločasu měl 3 úplně volné střely z trojky, naštěstí teda netrefil. Jo. Výborně, teď je to dobře zahrané. Super. Teď hosté špatně dorotovali, Volis tam byl pozdě. Rakočevič jednoduché 2 body. Ty jednoduché 2 body, o kterých jsme hovořili. Mm-hmm. I když to nebylo zrychlo proti útoku, ale dokázali jsme vytvořit pozici, kdy dávali jednoduché 2 body. Ona s tady tím vedením taková ta jako mentální pohotovost, připravenost trošku upadá. Je to i na tom Kolínu vidět, ale zatím drží pořád to, ten svůj náskok 23 bodů a hrajou v pohodě. Miroslav Sadoma si bere oddechový čas, opět tam byla chyba, 2 neproměněné útoky od kolínských, nechce nic riskovat, uklidní tým, posadí ho na lavičku, řekne mu pár věcí. Myslím si, že u nich je to opravdu o uklidnění, oni jinak hrají velmi jednoduše, nevymýšlí nic složitého. Pojďme se podívat na ostatní výsledky z ostatních hal. Hradec Králové porazil Svitavy 87-79. Hradec Králové v podstatě má za sebou 2 výhry. Porazil doma Brno, které se prezentovalo velmi kvalitní hrou za začátku sezóny. Teď porazil Svitavy, které se pomalinku zase naopak zvedaly. To, že prohrál v Nymburce o 60 bodů, to ani nebudeme komentovat. Tam si myslím, že k tomu přistoupili podle svého způsobu a předtím si připsali právě výhru nad naším celkem Slunetou. Takže z posledních 4 zápasů 3-1 a ta 1 porážka od Nymburka. Takže velmi dobré. Je pravda, že Hradec hraje doma velmi dobře. On má velmi útočně laděný mančaft. Je tam velmi zajímavé složení těch hráčů. Takže ne tak ani úplně překvapivý výsledek. Bavili jsme se o tom Brnu. Brno prohrává v poslední čtvrtině v Pardubicích o 22 bodů. Brno teď na ně, ty mají taky deku. Ty v podstatě výborně začali, hráli opravdu velmi pěkný basket, taky takový velmi jednoduchý. Tady v Ústí vyhráli naprosto zaslouženě a bez problémů. Teď se trápí. Rakočevič do spodního postavení, výborně. Přes Davida Machače. To je to, co jsme říkali úplně na začátku. Rakočeviš musí do Machače hrát, aby ho unavil. Nic jiného v podstatě nám ne to, že David Machač dnes opravdu v útoku je opět velmi dobře. Jo, takže jiná možnost, než ho unavit, bohužel nemáme. A ono to potom bude mít tu konsekvenci do toho útoku. Když bude prostě vyčerpaný z obrany, v tom útoku se bude hůř dostávat do pozic, střílet a tak dále. A tohle to je přesně, Petře, pro mě ještě, jak jsi říkal, tohle je ta jednoduchost. A co, dostaneme balon do spodního postavení a prostě hrajeme jeden na jednoho. Buď to tam prostě spadne, nebo ne. Co je zatím pro mě překvapení, tak za Kolínské nenastoupil vůbec Jirka Jelínek. Nevím, jestli je zraněný, ale to je tak už velmi zkušený hráč, velmi dobrý střelec. A opět, odstoupené 2 metry od Adama Číže, ten dává jednoduchou trojku. 43-67. Chybná přihrávka. A opět. Teď naštěstí to Lee Skinner vyřešil velmi špatně, protože tady byli 2 úplně volní hráči na útočné polovině. Petře, přihrávat z 45 oblouk na silné straně, to chce kumšt. Není to úplně správně vyřešené. Martin David, 2. osobní chyba, jednoduchý faul. A opět Adam Číš za 3 body. Druhá
No, nevím, co k tomu víc říct. Dalibor fight za 3 body, těžká trojka přes Skinnera, ale úspěšná. 46-70. Filip Novotný, neúspěšná trojka. A opět ta střela byla relativně volná. David Machač, druhá osobní chyba. Tak když to jde silou, jde to ještě větší silou. To je takové ruské přísloví. David Machač si odchází odpočinout, do hry jde Petráš zpátky, odchází Rakočevič a Martin David, Honza Maďara s Láďou Peckou do hry. Dalibor fight, neúspěšná trojka. Lempo Otry tam bojoval o útočný doskok. Teď se srazili Lempo Otry s Láďou Peckou. Od nich šel balon do autu, takže hosté budou vyhazovat. 46-70. 70 obdržených bodů za 25 minut hry z naší strany. No. Ano, teď musíme hrát agresivně na balon. V tuhle tu chvíli, jakmile má hráč odriblováno, tam musí být maximální tlak na míč. Lee Skinner, těžká střela, ale velmi efektní, efektivní. Lee Skinner se krásně zavesil do vzduchu, je vidět, že opravdu má sílu. Derek Haynes, koš s faulem. Koš platí, Filip Novotný si připisuje druhou osobní chybu. A Jirka Jelínek je tady. Takže Petráš odchází, Jirka Línek do hry poprvé dnes. Nevšiju k němu, na něm se čas taky podepisuje. Já ho ještě pamatuji z dorostu v Pardubicích. Tak jsem zvědavý, co nám tenhle ten veterán předvede. Čekám při první příležitosti trojku. Trojku, přesně tak. A uvidíme, co dál. Honza Maďara. Druhá osobní chyba Honzy Maďary. Jsou tam bohužel ruce. Ale to je to, co jsme říkali. Jo, jo. Prostě faul i za cenu toho, prostě agresivní tu obranu. Ono toho hráče to taky unaví, jo. Prostě ten Adamčíš, on když bude furt neustále proti někomu se s někým se tlačit, strkat, ono to taky unaví a řekněme si na rovinu. Kolín dneska hraje v 7-8 lidech, jo. On víc lidí neposlal do hřiště, jo. Nejhorší na tom je ale, Petře, že my nenutíme ten Kolín hrát jakoby fyzický basket, jo. Neúspěšná střela a Adamčíš, že Lee Skinner se výborně vyšroboval do vzduchu. Dobře, a teď blok. Líba fight, výborná čepice na a Derek Haynes zábory výborně. Podle mě Derekova největší devíza je jeho rychlost. Ano. Jo, je tady málo takhle rychlých rozehrávačů, ale prostě podle mě, on než se chytí, než se trošku jako začne věřit, tak to postrádám u něj často. Navíc u něj ještě je to, že on si udělá většinou velmi brzo dva rychle takové fauly. Hloupé fauly, to je po toho samozřejmě potom velmi pěkně zahraný přehoz. Byl tam ten mismatch, ta přihrávka šla z té 45, ale naši špatně dorotovali ze slabé strany a umožnili ten přehoz. Lístky to dokázal využít. Ono to bylo taky nenápadný, protože vlastně celá slabá strana se posunula na posta a ten Lee tam zůstal úplně sám, takhle by se to mělo hrát. Výborně, Lempo Otry na doskoku, vyšrouboval se pro balón a dává dva body. Tři a půl minuty do konce třetí čtvrtiny. Tak jestli Ústí chce pomýšlet na vítězství, tak by měli pomaličku začít tahat rybu z vody. Nebo aspoň nahodit vlasec. Tohle byly 3 vteřiny, Jirka Jelínek byl velmi dlouho v bedně. Nakonec na něj balon šel, ale tam samozřejmě v tu chvíli se naplní to porušení toho pravidla, jakmile ten balon směřuje do té bedny. Devonty Wallis odchází, Teod Lugoš jde hrát poprvé ve druhém poločase. Tak teď se podívej, koho má Kolín na rozehře. Takový řekl bych 3 jedničky až 2. Přesně tak. A v pohodě. Těžká střela Honzy Maďary. To byla opravdu velmi těžká střela. Adamčíš tam byl včas. Měl udělat teď takový ten váhavý pohyb a vletět přes něj dovnitř. Prostě ten Adamčíš je menší, slabší. Teď chyba. 3-2. Teodor Lugoš, 4. osobní chyba, pokud se nepletu. Ano, je to tak. 4. osobní chyba, ale zastavil rychlý protiútok 3-2, takže si myslím, že za toho
trenér rozhodně nebude kárat, hlavně hosté stále vedou o 22 bodů, pohodlně 52-74. A teď by měl Lemp odehrát, protože má na sebe výrazně menšího Teodora Dugoše. Navíc ten má 4 osobní chyby, tak výborně. A škoda, že to Honzovi balon utekl. Je to opravdu velká škoda, no. A zrovna Honzovi bych to přál, aby se chytil, aby ustřelil jednou 20 bodama. Ono to pak půjde zase líp. Výborně, ale potry teď. Láďa Pecka. Dva body z faula. Jirka Línek, první osobní chyba. Láďa Pecka může stlačit úspěšnou šestkou rozdíl ve skóre pod 20 bodů. Ale času ještě hodně, basket je velmi rychlá hra. Může se stát cokoliv, rozhodně ještě není často zabalit, jo. Úseky během 3 minut se dá prohrát úsek o 20 bodů úplně bez problémů. Dalibor fight. To se hází. Druhá osobní chyba, domácí přes limit, to znamená Lee Skinner, 2 trestné hody. Obě šestky úspěšné. 54-76. Hosté to zatím na to kilo mají rozjetý docela bezpečně. Johan Heiblík za 3 body. In and out. Jirka Jelínek do skok. Hosté opět v útoku. Teď škoda. Adamčíš to myslel dobře, velmi dobře putoval balon po perimetru, ale Derek Haynes v rychlé ruce zabránil otevřené trojce Filipa Novotného. Je vidět, že Colleen je v pohodě, že si vyhoví. Tohle byl překrásný příklad toho ball movementu. A v poslední vteřině. To jsou takové ty situace, kdy už máte skoro pocit, že ubráníte a nakonec dostanete s klaxonem koš. Jo, jo. To ten manšaft sráží stále níž a níž. Ale je to všechno o tom, jak jsi říkal, hosté jsou naprosto v klidu. 20-bodový rozdíl, nebo 24-bodový rozdíl, teď by měl hrát líba fight. Johan Heiblík, druhá trojka a druhá neúspěšná. A teď si vyrazili balon Lamp Otry s Daliborem fightem a Jirka Línek spokojeně stáhl balon. Je to, Petře, zase o tom, o čem jsme se bavili. A já to samozřejmě Johanovi Heiblíkovi hrozně přeju, aby si tu trojku dal, ale prostě v tohletý situaci si to tady zase každý vyzkouší a zase to bude minus 30 za chvíli. Ne? Velmi pěkná souhra dvou podkošových hráčů. Derek Haynes, jednoduché dva body. Ale vrátím se k té akci. Velmi pěkná souhra dvou podkošových hráčů. Jirka Jelínek výborně viděl sebehnuvšího Leeho Skinnera ze slabé strany a dostal ho do jednoduchých dvou bodů. Ten už to dokázal zkušeně využít. Derek Haynes, třetí osobní chyba. Filip Novotný na čáru trestného hodu. Martin David, Honza Maďra do hry. Odchází Derek Haynes a Dalibor Fight. Martin David do hry a Honza Maďra. No Petře, chýlí se nám třetí čtvrtina ke konci. Neřekl bych, že by se úplně něco změnilo teda. Hosté taky střídají, odchází Číš a Dlugoš. Přichází Volis a Lukáš Vacek s číslem 4. Rozdíl 26 bodů.
Láďa Pecka půjde na čáru trestného hodu, Jirka Jelínek, druhá osobní chyba. My jsme to tady neviděli, ale byl slyšet balón, jako divení bylo, že byl trefen balón. Podle zvuku to znělo tak, že byl trefen balón, myslím si, že je to úplně jedno za stavu minus 26. Každopádně Lem Otry to dobře zahrál, tu dvojičku s Láďou Peckou, Láďa se tam vrhnul do koše. Je pravdou, že to pravděpodobně balón byl, ale je to takový to seknutí do prázdna. Přesně tak. A jak říkáš, minus 26. Není co řešit. Není. Lukáš Vacek si šel znovu sednout, přiznám se, že toto střídání jsem úplně nepochopil, ale trenér asi nejlíbí, jak to udělat. Tohle mi trošku připomnělo Michala Ježdíka. A teď nic neudělal. Jo, u Michala Ježdíka to je o tom, že tam stačila chyba. Já si pamatuju, že kdysi jsem dělal technický zápis, když hrál ještě Sparta, trénoval Michal Ježdík a já jsem nestačil ty hráče ani vystřídávat v tom technickém zápisu, protože to se střídalo opravdu každé přerušení hry. Jasný. Láďa Pecka obě šestky 58-82, pardon, 20 bodů jsem hostům upřel, ale opravdu 58-82. Hosté ještě budou u balonu 7 vteřin do konce třetí čtvrtiny. Těžká trojka Adama Číže. Ale už musel střílet, Musel. Takže nám skončila třetí čtvrtina za stavu 58-82. Myslím si, že nastolený trend se moc nezměnil. Samozřejmě teď to bylo vyrovnanější, ale je třeba říct, že Kolín samozřejmě má nahráno, už k tomu přistupuje podle toho domácí v podstatě dostali další 24 bodů za čtvrtinu, takže není tam úplně nějaké markantní zlepšení. Není tam taková ta přidaná hodnota, která by něco měla změnit, je to takový autopilot. Skutečně, jak říkal Saša Novák, chtěli zagresivnit hru, zagresivnit obranu, líst po nich, to se vůbec nedělo. Nějaké záchyvy tam byly, na druhou stranu, co teď v pozici Tondy Pištěckého říct týmu, za mě opravdu už to jenom odmakat. Já vždycky říkám, že v takové situaci, že člověk může prohrát, ale ať to aspoň ten druhý mančaft trošku bolí. Ono je to takové, sice by se dalo říct agresivní, jako v filozofkách pravidlo, ale ten sport o tom je a ten basket všeobecně bolí. Kdybych byl trenérem Kolína, tak teď v podstatě bych nabádal, aby pokračovali v té hře, aby neusnuli na těch vavřínech, protože ono opravdu, ten basket je v tomhle tom velmi nebezpečný, tam může přijít nějaká rychlá šňůra a může to najednou být pod 10 bodů a ta nervozita může růst. Takže vzpomeňme si na zápas v Kolíně, tam Ústecká Soneta vedla minutu a půl před koncem o 10 bodů, mysleli jsme si, že je všechno bez problémů a nakonec Kolín čel ještě 30 vteřin před koncem do vedení. No. Jo, takže ono se může stát opravdu hodně věcí, ale dneska si myslím, že ta čtvrtá čtvrtina už se nějakým způsobem odehraje a bude v podstatě po zápase. Hosté v sestavě Volis, Číš, Novotný, Jirka Jelínek a pátým do party bude Lee Skinner, za domácí Líba Fight, Láďa Pecka, Derek Haynes, Martin David a Lemp Otry. Myslím si, že Tonda už ani nebude riskovat Spencera Svejcara, aby šel do hry. Určitě. Myslím si, že to nemá vůbec smysl, aby riskoval nějaké prohloubení toho jeho zranění kotníku. Ona mě lehce podvrknutý, ale ne, já myslím, zápase si myslím, že už je to úplně jedno. Já si myslím, že to, že se Míša Šotnára a Spencer Svejcar rozcvičovali, spíš byl psychologický efekt, že se asi jako úplně nepočítalo, že by nastoupili. Teď už teda vůbec by ani neměli. Jak jsi říkal, ještě bych se vrátil k tomu, co Tonda Pištěcký svého manšaftu. Jedině nechat tam duši teď. Zkusit uhrát co nejlepší výsledek v té poslední čtvrtce a jak říkáš, a ti to trošku bolí. Tak Jirka Jelínek neubrzdil tělo. Jirka Jelínek, další faul. Derek Haynes ze stop jumpu neúspěšně. Šel si za svým balonem, ale Lee Skinner stáhl balon ze vzduchu. Hosté tedy je opět v útoku. Tohle byl faul. To byl jednoznačný faul. Jirka Jelínek sám na trojce a je to tady. Tak Jirka to má 1-1 podle mě. Je to přesně tak, jak jsme řekli, jakmile bude Jirka Jelínek sám na trojce, hnedka to vykrosí, samozřejmě to hned vykrosil a dává. Je to velmi dobrý střelec z dlouhé vzdálenosti. Určitě. Teď by měl Láďa Pecka hrát. Jednoznačně, jeden na jednoho.
Ano, do silnější své levé ruky, ale neúspěšný. Ještě reklama je faul, tam to bylo. To byla krásná situace, jak nedal, Láďa reklamoval faul a Jirka Jelínek reklamoval to, že Láďa měl dostat technicky. Opět velmi jednoduše si hosté vyhověli. 58-88 rozdíl ve skore 30 bodů. Začíná to zavánět debaklem. Teď se ještě Láďa Pecka rozčiluje. Za mě osobně za stavu minus 30 se rozčilovat kvůli jedné situaci mi přijde při nejmenším nešťastné. Mm-hmm. A ještě nutno podotknout, že ta situace teda rozhodně nebyla tak jasná, jak Láďa ukazoval. To už je celkem jedno, jak říkám, myslím si, že nemá vůbec smysl se k tomu nějak vyjadřovat. Přesně tak. Pojďme do ostatních hal. V podstatě, jak jsem říkal, tak v Hradci Králové už je dohráno. Pardubice krátce před koncem vedou 85-69 nad Brnem, tam už je také víceméně vymalováno. Tady bych řekl, že je taky víceméně vymalováno, protože ve čtvrté minutě nebo ve druhé minutě čtvrté čtvrtiny prohráváme 30-bodovým rozdílem 58-88. Pojďme ke střelcům. Lee Skinner 21 bodů, Adamčíš 20 bodů. Devontae Wallace 15 bodů. Adamčíš má ještě 9 asistencí, to je vynikající výkon. David Machač 13 bodů, 5 doskoků, plně v klídku. Za Ústecké Rakočevič 14, Haynes 13, Fight 12, Otry 10. Taky to máme pěkně rozvrstvený, ale chtělo by to, aby každý měl 5 bodů víc. Přesně tak, a aby se zapojil ještě někdo další. Přesně tak. Martin David za 3 body, neúspěšná střela, Láďa Pecka si teď dokázal výborně vyšrobovat vzduchu a využil své atletičnosti pro doskok. Derek Haynes neúspěšný stop jump, Adamčíš si připisuje doskok. Dobře teď, Lemp Oldry, dobrý odstoupení ze slabé strany. Akrobatická střela Lemba Oldry je úspěšná, 60-88, 7 minut 50 vteřin do konce zápasu. Troufám si tvrdit, že utkání. Určitě. Přitom, jak se dnešní zápas vyvíjí, tak se dokážu představit nic, co by mělo to kormidlo dějin otočit. Dalibor Faj, třetí osobní chyba, odchází střídat. Johan Heiblík do hry. Ještě Rakočevič půjde do hry. Ten půjde místo Ládi Pecky. Tak ještě střídání. Jirka Jelínek, místo něj Petráš. Tak myslím si, že váhová kategorie s Rakočevičem by byla přibližně stejná. Určitě. Chybí tam přibližně asi 8 cm, ale trenér hostí nechtěl nic riskovat a posílá vyššího Petráše do hry. Promazání, Lee Skinner sám na trojce a dává. Já myslím, že je na čase, aby se podíval na hřiště i Matěj Wiesner. Myslím, že by dneska mohl získat nějaké minuty navíc. Obouchat se. K Matěju Wiesnerovi já se ještě vyjádřím. Já jsem minulého mylně označil za odchovance Litoměřic, pak jsem dostal spousty zpráv od ústecké skupiny rodičů, takže se tímto omlouvám. Matěj Wiesner je ústecký odchovanec, ale v tuto chvíli hraje i v Litoměřicích, takže se omlouvám, že jsem chybně tuto informaci interpretoval. Věřím, že teď už bylo vše uvedeno na pravou míru. Honza Maděra do hry, Derek Haynes ze hry. Tak vlastně Matěj Wiesner je ústecký basketbalista z volejbalové rodiny, velmi známé, takže je to zkrátka Ústeča. Lemp Otry sám, neúspěšná střela, Wallace si došel pro míč. Rakočevič faul. První osobní chybara Grigoryho Rakočeviče, domácí dvě osobní chyby v této čtvrtině, takže ještě to bude ze strany. Teď si myslím, že to bylo velmi přísně písknuto, ale dobře pro nás, ale
Je fakt, že Petráš tam pohyboval někde na té hraně. Ale byl aktivní, jako jo, přesně, nestál tam. Já bych tohle asi nepískal úplně, tohle mi bere, jako, že to je trošičku proti hře, ale pravidla litera pravidel byla do, jakoby dodržena. Přesně tak. Takže je to v pořádku. Rakočevič, druhá osobní chyba. Přijde mi to takové písknutí za oplátku teď, ten útočný faul versus ty vteřiny. Za stavu plus 30 pro Kolín mi to přijde zbytečné, ale nevyjadřujeme se k rozhodčím. Myslím si, že ty dneska rozhodně podávají velmi slušný výkon. Slušný výkon, opravdu, je to pravda. Není vůbec o čem. Skinner bude hrát pravděpodobně do Lemba Otryho. Nakonec to velmi těžké střely. Ale Lemba Otry výborně zůstal před hráčem. Martin David za 3 body. Úspěšná střela. 63-91. Adam Číš, také těžká střela. Martin David neudržel balon, Filip Novotný ho má, dává jednoduché 2 body. 63-93. Martin David, další trojka, úspěšná. Tak korekce se děje. Škoda, že ty trojky nepřešly v první a druhé čtvrtině. Ale je to dobře, že ten Martin teď dal dvakrát po sobě. On měl loni velmi dobře našlápnuto. Byl a přišlo to nešťastné zranění. Přesně tak. A od té doby se tak trošku hledá. Myslím, že není sám ani sám. Asi sám cítí, že to není úplná pohoda. Možná, kdyby ten manžel se trošku rozjel, líp šlapal, tak by se taky asi do toho zapojil víc, ale... Tonda Pištěcký si bere ještě oddechový čas. Další zápas odehraje Ústecká Sonata už příští týden ve středu, kdy doma hostí poslední Olomoucko. Myslím si, že to je zrovna soupeř, na kterém by se domácí mohli relativně chytit, jak říkám, Olomoucko je poslední, ale vyhrálo v Pardubicích, řekněme si na rovinu. Pak zase dokázalo doma prohrát s Ostravou. Je pravda, že letos liga přináší spousty zajímavých výsledků. Samozřejmě je to všechno zapříčiněné tím, že týmy nenastupují v plných sestavách, je to takové překotné, ale jak říkám, Olomoucko zatím je poslední, myslím si, že nikdo jiný, kdo by teď měl proti nám hrát, tak na nikom jiném by se Ústecká Sonata neměla chytit, uvidíme, snad se jim ten zápas podaří vyhrát, jak říkám, hraje se ve středu příští týden 13. ledna od 18 hodin zde ve Sportcentru Sonata. Co se týče kolínských, tak ty 13. ledna hostí doma velmi silný celek Opavy. To bude velmi zajímavá konfrontace. Kolín doma hraje velmi dobře a Opava hraje výborně celou sezónu. Řekl bych, že to bude šláger kola. Opravdu, jak říkáš, Kolín naprosto právem opanuje čtvrtou příčku. Opava, konstantní výkony, bez výkyvů. Ta se opírá o velmi kolektivní výkony a zároveň o fantastickou hru Jakuba Šiřiny v letošní sezóně. Ten je letos, myslím si, zatím nejlepší hráč soutěže, co se týče českých hráčů suverénně. Oni ten mančaft mají hodně dlouho pohromadě, takovou tu osu, a výborně zapracovávají ty mladý hráče. A i po těch odchodech, Venci Bujnocha a tak dále do Svita, tak opravdu předvádějí parádní basket a jak říkáš, Kuba Šiřina je tahoun, který ten mančaft kormidluje s tím správným směrem a vyhrávají. To je za 2 body střela. Neúspěšná Adam Číš si připisuje doskok Johan Hajblík. Třetí osobní chyba
A domácí už na limitu, to znamená Adam Číš bude házet dva trestné hody. Adam Číš vynikající výkon 20 bodů, 10 asistencí, 7 doskoků v tuto chvíli. Má to našláplé na triple-double. Je to opravdu univerzální hráč. Teď myslím univerzální ve smyslu toho, že dokáže buď bodovat, doskakovat, přihrávat i všechno dohromady. Já jsem opravdu směle říkám, že patří mezi top 3 rozehrávače v soutěže v současné době. A i díky němu ten Kolín hraje takhle dobře. A když se podíváš na body kolínských dneska, tak to se opravdu velmi špatně brání. Jestli to, Petře, můžeš uvíst. Lísky na 24 bodů, Adam Číš 22 bodů, Volis 18 bodů, David Machač 13 bodů. To je, máte tři hráče, který dají víc jak skoro kolem 20 bodů nebo přes 20 bodů, to máte 60 bodů hnedka na třech hráčích. To se opravdu brání velmi špatně, také hoste 95 bodů a ještě 3 3/4 minuty do konce zápasu. Lískiner za 3 body, neúspěšná krátká střela. Johan Heiblík, třetí trojka, třetí neúspěšná, teď dokonce airball. Honza Maděra si připisuje třetí osobní chybu, Volis bude střílet česky. Johan Heiblík jde ze hry, líba fight zpátky do hry. Tak, dostojí Devontae Volis své pověsti, já si sadím na to, že ano. Tak, to máme 19. bod. Já jsem chtěl jenom říct, dneska opravdu mě přišel ten Devontae Volis jako opravdu nemoc viditelný hráč, ale co zvedl, to dal. A to je přesně ono. Když hráč není vidět, do ničeho se nenutil. Přesně tak. Střílel z volných pozic, měl tam jednu těžkou střelu, ale dal. Největší síla je v tom, když ten hráč není vidět a na konci si přečtete, že dal 20 bodů a doskočil 8 balon. 66-97, do hry poprvé dnes za hosty Pavel Novák s číslem 13. Trenér hostí už dá prostor i mladým hráčům. Tohle byly kroky Rakočevič, bohužel to neustál. Tam v tom momentě, kdy se chtěl opřít do hráče, tak Petráš velmi chytře ustoupil. Tím pádem došlo k tomu, že se o toho hráče Rakočevič neopřil, ztratil tu stabilitu a udělal kroky. Petráš velmi inteligentně není. Těžká přihrávka. Těžká přihrávka. No. Já myslím, že už Adam Číš trošku jako vymýšlí. On za Maděra za 3 body neúspěšně. Dalibor Fajt doskočil, dává 2 body levou rukou. Ale teď už bylo vidět, že ta intenzita hostí na tom doskoku byla výrazně menší. Uvidíme, zda mají, nebo zda pokladník kolínského týmu hodnotí vyhýbání kilu tak draho, jako u nás v týmu. U nás v týmu, když dá někdo stovku, tak platí jeden šampus. Pokud se tomu z té stovce vyhýbá, tak platí šampusu rovnou 6. Lee Skinner se právě zapsal ten šampus, nevyhýbal se, dává stýbot hostí 68-100. Já si myslím, že Lee, hele, teď si toho všiml. Já si myslím, že Lee Skinner si nevšiml, že je 97. A neprozřetelně vystřelil za 3 body. Tak, Martin David si vylepšuje svoje skóre dnešní střelecké. Máme nyní krásně zaokrouhlené skóre 70-100. Lee Skinner, už jsem myslel, že do další trojky. To je backhand, ano. Jak říká jeden nejmenovaný trenér, na backendce hraje tenis, nikoliv basket. Dalibor Fight, čtvrtá osobní chyba. Honza Karlovský dnes poprvé do hry. Otázkou je, jestli byl zraněný, nebo co se dělo, protože Honza Karlovský si myslím, že mohl jít do zápasu mnohem dřív. Já jsem takový pocit z posledních zápasů, že Honza Karlovský je pevnou součástí rotace. Netuším, jestli nějaký zdravotní problémy nebo neměl, ale rozhodně tam dneska měl být v tomhletom, v této situaci, kdy opravdu tady nepředvedl nikdo vůbec nic. Adam Číš si jde zaslouženě odpočinout, fantastický výkon z jeho strany. V závěru trochu chyb, ale to už bylo pramenilo přesně z toho, jak jsme říkal, že už vymýšlel hlouposti, jak se říká. Lee Skinner mezi tím dal další šestku do hry, poprvé dnes
Adam Urbánek s číslem 7. Takže Adam Číš, sečteno postrženo, 22 bodů, 7 doskoků, 11 asistencí. Fantastický výkon. Parádní výkon. A s číslem 23 přichází i Tomáš Merta. A s číslem 4 Lukáš Vacek, to znamená trenér hostí, nakonec dal prostor všem hráčům lavičky. Číslem 23 Merta, první osobní chyba. Tak Matěj Wiesner jde do hry teď ještě. I Tonda už dá prostor všem. Bude místo Lemba Otry, to znamená Lemba Otry, pokud promění druhou šestku, tak bude střídán. Otry střídá, končí svojí pouť dnešním zápasem, přichází Matěj Wiesner. Takže Lemp Otry 12 bodů, 13 do skoků a 11 asistencí. To znamená, pokud to bude potvrzeno, že se to ještě bude přeskoumávat, tak do cíl triple-double. Ale v zápase, kdy prohrajete o 30, je to víceméně buřt. Adam Urbánek, první osobní chyba, hosté taky přes limit. Triple-double, velmi ceněná záležitost v české kotlině. Celkově podle evropských statistik. Přesně tak, ale bohužel tam mělo být ještě o pár bodů víc a trošku taková ta větší role toho lídra. Teď to výborně udělal Honza Karlovský, vyvěsil dva hráče, dává první své dva body. Já se pokusím po zápase sehnat nějaké rozhovory, jak ze strany hostí, tak ze strany domácích. Ze strany domácích to pravděpodobně bude asi významně horší sehnat kohokoliv na rozhovor. Teodor Dlugoš, 4 body Vazary na Ipon. Pátá osobní chyba. 60-kilový Teodor Dlugoš sestřelil 120-kilové Honzu Karlovského na půlce. Je to hrubián. Takže ještě Honza Maděra odchází, Johan Heiblík přichází. A nutno říct, že to byla jasná nesportovní chyba. Nechtěl hrát balon, šel čistě jenom do těla hráči, který byl ve výzkumu. Tam to může potom i zavánět zranění, že ten hráč špatně dopadne. Je to zbytečné. Teodor Dlugoš každopádně prvním vyfalovaným hráčem v tomto utkání. Honza Karlovský, dva trestné hody, může kosmeticky ještě upravit výsledek dnešního utkání. Teodor Dlugoš, jenom pro informaci, ač nikdy v ústeckém klubu nehrál, tak má ústecké kořeny. Patří do rodu Paclů. Takže pro lidi, kteří vědí, znají jména ústeckého basketu, tak jenom pro vaši informaci. Takže domácí ještě po dvou úspěšných šestkách Honzy Karlovského při balonu. Výborně ještě Martin David dává dva body, 78-102, ještě dojde k nějaké drobné korekci. Je třeba říct, že hosté už hrají ve velmi okleštěné sestavě, nejzkušenějším hráčem Devonty Wallace, jinak mladí hráči, kteří v celém zápase v podstatě nenastoupili do tohoto utkání. To je faul, ano. Zbytečný faul Honzy Karlovského, oběma rukama na hráči, to je prostě faul. Všechno se hází. Už Devonty Wallace, excelentní šeskař. Tak Petře, možná, že je Petře na čase začít bilancovat asi 50 vteřin do konce čtvrté čtvrtiny. Otázkou, co bilancovat? My jsme toho spousty řekli. Domácí velmi špatní v obraně v prvním poločase, zejména kdy se ten zápas v podstatě zlomil, kdy došlo k tomu 20-bodovému rozdílu, tak single slona jak s balonem, tak bez míče, velmi špatná obrana. Hosté hráli v pohodě, dávali otevřené pozice, ale dokázali si je vytvořit i díky našim chybám v obraně. Za domácí těžko někoho vyzvat. Samozřejmě ten triple double Lemba Otryho. Na druhou stranu spoustu dobrých pozic přešel, zkazoval na hůř postaveného hráče. Bylo to takové alibistické, jakoby na straně domácích těžko někoho hledat, kdo by zvedl ten prapor
a kdo by prostě chtěl ten zápas nějakým způsobem strhnout, ať už agresivní obranou nebo něčím navíc. Myslím si, že zasloužená výhra, vysoká výhra Hostů. Já musím souhlasit, Petře. Dneska skutečně ta kvalita Tarizí reálná byla na straně Kolína. My jsme neměli dneska co nabídnout. Jediné, co jsme dneska mohli nabídnout, je bojovnost a to tam absolutně chyběla. Takže zaslouženě Kolín vyhrává, nezbývá nic, než gratulovat a musíme, podle mě se musí něco stát, musí to kluci pořádně vyříkat, ať už uvnitř šatny, napříč s trenérama, možná i vedením klubu a říct si prostě jak dál, protože... Teď čtvrtá porážka v řadě? Je to čtvrtá porážka v řadě a asi šestá, teda čtvrtá ze šesti zápasů. Takže... Hlavně dvě porážky na domácí palubovce, doma se prostě vyhrávat musí, jo, to prostě... Je složité, ale je třeba říct, že Kolín dneska zahrál opravdu velmi dobře, tam to, nebylo o čem. Je to bez ohledu na to, že Kolín zahrál bezvadně. Urbánek si ještě připisuje útoční doskok. A Hosté ještě budou dohrávat. A Novák za tři body. Pavel Novák dává trojku. Takže nakonec 80-106. Já se teď přesunu dolů a pokusím se sehnat někoho na rozhovor. Uvidíme, Rudův mikrofon nechám zapnutý, takže potom ještě mu předám slovo po těch rozhovorech. Uvidíme, s kým se mi podaří sehnat rozhovor. Vyřídím. Takže požádám ještě diváky, aby neodcházeli od obrazovek, aby počkali, budou ještě rozhovory s hráči, zejména teda rozhovor s domácími mě zajímá. Takže první rozhovor, trenér Hostí Miroslav Sodoma. Dneska zasloužená výhra, nakonec o 30 bodů skoro. Co k tomu zápasu říct? Tak samozřejmě my jsme velice rádi, protože doma jsme s Ústím prohráli o 4 body. Tam jsme tahali za kratší konec, tady si myslím, že se to obrátilo, jak jste říkal, a opravdu si myslím, že naprosto zasloužená výhra, kdy skutečně po celý zápas jsme si šli prostě za svým a vesměs se nám všechno dařilo, co jsme si řekli, plnit a to si myslím, že nás přivedlo k té výhře. Super, gratuluju a šťastnou cestu domů, mějte se. Tak já myslím, že Miroslav Sodoma to shrnul velmi, velmi dobře. Dneska zkrátka Kolín byl lepší, celou dobu si šel za vítězstvím, byla vidět dobrá příprava a zasloužené vítězství. Tak ještě tady budeme mít rozhovor se Sašou Novákem. Předávám slovo zpátky teda Petrovi na palubovku. Takže ještě druhý rozhovor, asistent domácí Saša Novák. Dneska nakonec vysoká prohra, ta druhá půle moc zlepšení nepřinesla, opět jsme dostali skoro 50 bodů, tak co k tomu říct, ono se to bude těžko hodnotit, ale poprosím o nějaký slova. No za mě jednoduchý shrnutí šlo o souboj týmů, který jsou úplně v jiný pohodě, jo, Kolín hraje letos krásný basket nebo krásný chytrý basket a jsou na prostý pohodě, my jsme pod nějakým tlakem už, takže to byl prostě asi hlavní rozdíl. No a já jsem byl vždycky bojovník basketák, no a prostě tam občas chybělo, no, dneska asi. Ve středu Olomoucko, který je poslední, to znamená, dalo by se říct, že to je tým, na kterým bychom se teoreticky mohli chytit, tak jak dostat manšaft do pohody do té středy? No určitě tady to co nejrychleji hodit za hlavu a no prostě se musí jet vyhrát. To je jednoduchý a uvidíme. Budu držet palce. Díky, měj se. Čau, čau. Tak, Saša Novák to shrnul, myslím, že velmi trefně. My jsme dneska neměli co nabídnout. Chyběla nám absolutně bojovnost. Ty manšafty se skutečně nacházejí v úplně jiných vodách pohody a nepohody. Nezbývá nic jiného, než ve středu
porazit Olomoucko, dostat se zase zpátky na nějakou, řekněme, kratší vítěznou vlnu a dostat se z této situace. Takže, přátelé, já se s vámi pro dnešek rozloučím. Předám slovo Petrovi. Já se taky loučím, budeme se těšit ve středu snad při lepším výsledku domácích a užijte ještě zbytek víkendu a hezký sobotní večer. Hezký večer.